Několik desítek hráčů rugby klubu Sparta Praha ocenila 9. městská část. Historicky poprvé se tu krom rugbystů oceňovaly také hráčky ženského rugby. U nás na Nevíce jsou ty kluby dva, je tady ještě Praha, ta je historicky nejlepší, Sparta je nejlepší asi aktuálně. Dívky vyhrály titul mistra České republiky, u mužů se to nepovedlo z důvodu jakýchsi administrativních pochybení a věcí, které kolem toho byly v rámci České rugbyové unie, což mi úplně nepřísluší hodnotit, ale pro nás i pro lidi, kteří chodí fandit na rugby, jsou v podstatě morálními vítězi, takže jsme se rozhodli jim to ocenění předat taky, protože za celoroční činnost a za ty dobré výkony. Spartianský rugby klub působí v Praze už od roku 1928. Do Prahy 9 se přestěhoval z hřiště v Troji, které muselo ustoupit výstavbě tunelu Blanka. My jsme dostali tady možnost se přestěhovat na Podvinný mlýn na Prahu 9 a jsme hrozně rádi, protože se nám tady daří a samozřejmě postupně se to dobudovává to celé zázemí a myslím, že se nám tady dobře sportuje. Klub je dlouhodobě podporován městskou částí Praha 9, v jejímž sportovním areálu má své sídlo. Ten nájem je v podstatě, dá se říct, nulový, protože tam jsou nějaké zase věci, které jdou zpátky do údržby, dostávají na mládež příspěvky formou dotací z výherních hracích automatů z odvodu peněz a snažíme se jim pomáhat i dalšími věcmi. Rok 2017 byl pro klub nejúspěšnějším. Jeho hráči si odvezli mistrovský titul v rugby 7. To je takový olympijský sport, který nemá takovou velkou tradici, ale dostal se už zpátky na olympijské hry a v rugby 15, kde jsme zase po 18 letech vyhráli tento titul a vyhráli jsme ho tady na Praze 9. Spartianské rugbystky letos obhájili mistrovský titul z loňského roku. V 15-kovém rugby na domácí půdě porazili tým Petrovice Royal. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.